Osobní vlak mířící z Pardubic do Havlíčkova Brodu narazil do pomocné posuvné lokomotivy krátce před 13. hodinou u stanice Ždírec nad Doubravou. Záchranáři ošetřili 13 zraněných cestujících. Z toho 11 lidí bylo zraněno a 10 jsme převáželi do nemocnic z těch 11. Dvě zranění jsme charakterizovali jako těžká, 3 středně těžká zranění, 6 lehkých zranění. Zda nehodu způsobilo selhání lidského faktoru nebo techniky, vyšetřuje drážní inspekce i policie. Zatím vyloučili možnost, že by zabezpečovací zařízení vlak nevidělo, což se v poslední době na jiných nádražích několikrát stalo. Tak skončí svou práci, budou vozidla z trati odstavena. Nepředpokládáme, že by měl být nějaký velký problém, nedošlo k vykolejení vozidel ani k vážnému poškození a zřejmě jak osobní souprava, tak nákladní lokomotiva odjedou vlastní silou. Než bude provoz na trati obnoven, funguje pro cestující náhradní autobusová doprava. Trať by měla být zprovozněna ještě dnes.